Dobrý den, vítejte na YouTube, Roberta Petr Šachy. Dneska jsem si pro vás připravil e, název Šok, e, takový dvoudílný e, dvoudílné vyprávění, e, a taky samozřejmě vám ukážu party a tak dále, e, které jsem nazval Šok. Proč Šok? No, za chvilku uvidíte. Chtěl bych vám povědět něco málo o, o Extralize. E, v letech 2011 12 Extraliga. No, hrál jsem tenkrát za Nový Bor. No, a chtěl bych vám právě ukázat takové dva neuvěřitelné zápasy, které se staly po sobě. E, chtěl bych vám ukázat ten první zápas. To byl zápas, kde Nový Bor hrál s Pardubicema. Pardubice hráli doma, hráli jsme to v Pardubicích, myslím si, že na náměstí přímo. E, já si teda dobře pamatuju, kde jsme to hráli. E, myslím si, že to je přímo tam radnice, nejsem si úplně jistý. V každém případě jsem si jistý tím, že ten zápas byl mimořádně vypjatý, tam vždycky byla rivalita mezi těmito týmy. Nevím, jak to panuje teďka, tak teďka asi už není nic, že je ten koronavir, ale vždycky tam byla prostě rivalita mezi Pardubicem a Novým Borem. No a teďka je nutno říci, že jak Pardubice, tak Nový Bor vlastně byli favoriti Extraligy. Přece jenom ten nový bor už v té době měl taky strašně silný tým a byl, byl, větší favorit, ale ne o moc. Já potom na novém boru píšu, teda na novém boru a novém serveru píšu, píšu sestavy těch týmů, tak se můžete podívat. Uvidíte sami, že tam, tam jsme byli trochu favoriti, ale ne o moc, jo? ty rozdíly byly malé. Mám nutno říct, že to bylo sedmé kolo, na oba týmy ztratili remízou. Jeden bod mám, to že tenkrát byly dva body za výhru a bod za remízu. No výbor, my jsme remízovali s výstavištěm Lisa nad Labem, no a no, Pardubice remízovali s Labortechem Ostravou. Myslím si, že ve, už ve druhém kole. Takže bylo to velmi napínavé, dramatické a bylo jasné, že ten, kdo pardon, vyhraje ten zápas, tak vyhraje celou extraligu ty týmy byly tak nabušené, že bylo více než jasné, že ty ostatní zápasy taky skončí výhrou. Tak, jak jsem vám říkal, bylo to takový drsný zápas, tam došlo úplně cítit ta atmosféra. Zažil jsem to, hrál jsem bílýma figurama, myslím teďka na 6.10, ty dobře pamatuju, s Milošem Jírovským. Ten zápas nám vyšel skvěle, on vyšel úplně dokonale, já jsem velice rychle vyhrál, on tu partii pak ukážu, No, a vyhrál pak Viktor Láznička, vyhrál Mateuš Bartel. No, a my jsme potom šli to do restaurace, teď už si nepamatuju, kde jsme přesně byli, ale bylo to trošku dále, ale v pohodě, měli jsme výbornou náladu, všechno šlo krásně. Prohrál sice Petr Hába s Honzou Bernáškem, ale vedli jsme 3-1, bylo to všechno prostě happy, jak se říká. No a do, do teďka si pamatuju, jak tam jíme, obytáváme si jídlo, pivko, prostě pohoda, jo, však to všichni určitě znáte, takovou tu pohodu po té partii, ještě když ten zápas je vydařený, prostě nádhera, paráda, všechno super. No a měli jsme tam telefon, myslím si, že od Viktora Lázničky, já si teďka už si to tolik nep nepamatuju. No a dívali jsme se na ty partie. Tady je nutno říct, že už zbývaly v ten moment jenom dvě partie. A sice Zbigněk Hráček hrál, mh, hrál s tím, s Robertem Kempinským, no a měl pozici, která je objektivně rovná, ale pro něho jako lepší, jo? jako čistě lidsky prostě by něch stojí líp a může hrát na výhru, ale jako objektivně remíza, no a potom hrál ještě Jano Markoš s Hondou Votavou, no a Jano měl horší koncovku, ale branitelnou, celkem jako v pohodě. No ale co se nestalo? Jak se tak díváme, tak najednou vidíme a bavíme se samozřejmě, jo, co kdo má hrát a tak dále. Jinak myslím si, že tam byl určitě Viktor Lázníčka, myslím si, že tam byl David Navara, Mateuš Bartel a Radek Kalot, taky si myslím, on potom hrál tenis, jenom nevím, kdy přesně to potom bylo. No, bavíme se, možná tam byli i Petě Háva, já už to tak tolik nepamatuju, přece jenom je to nějaký pátek už, ale dobře si, si pamatuju, pohodička, bavíme se, analyzujeme a teďka najednou Zbyněk má napadnutou dámu a neuhýbá s ní si říkáme, co to je za blbost. A jinak v té době se docela relativně stávalo, že ty přenosy tak různě kolabovaly nebo ukazovaly nějaký nesmyslný tak. Tak jsme si řekli, OK, to je nějaká blbost. Prostě nechal stát dámu a partie jako m, dále nefungovala, nešlo. Tak jsme si říkali, to je nějaká blbost, to možná skončilo remízou a ještě se tam udělal nějaký tah nebo něco. Mimochodem, ten my jsme vedli 4-2, to znamená, kdyby Zbigněk udělal remízu, tak je to už 4,5-2,5 a je úplně jedno, jak dopadne ta poslední partie. Jenomže za chvilku tam <laughs> Zbigněk se přiřítil jako vůzovka a úplně zoufalý, hotový a prostě říkal, stalo se mu to snad jedno nebo dvakrát v životě, že udělal až druhý tah, co chtěl udělat. On chtěl mám ten jen dát šach dámou, však se pak na to podíváme, nebo něco na ten způsob. A pak až tím jsem zahrát, ale prostě úplně omylem udělal ten druhý tah na no soupeř mu prostě dámu a on se samozřejmě vzdal, že jo? Nebo on se možná vzdal hned, co ten tak udělal, tak uviděl, co se stalo, tak hned tu partii vzdal. Takže to nebyla chyba přenosu, to jsme byli v tom v šoku, jako jenomže ten moment bylo už více než jasné, že Jano remizuje. Jo, jak jsem říkal, Jáno Marko Honzo Honzou Otavou, to byla prostě jasná remíza. A tak jsme taky jako byli v pohodě, už samozřejmě jak předtím, ale jako jo, to je remíza, tak 4,5, 3,5 je taky výborný výsledek a tak dále, jenže on nastavil věž, no prostě přihlídl úplně banální vidličku, takže to byl opravdu brutální šok. No a ten zápas skončil 4-4. No a my se pojďme podívat na party. Já vám někdy ukážu svoji party, jak jsem hrál s Milošem Jidovským. Jo, Miloš mi tady překvapil tahem C5. No a po kuň bere D5, samozřejmě on chtěl hrát tady tu variantu s tím E4, kuň bere C3, B bere C3. SB4 šach a tak dále. To se mi hrát nechtělo, já jsem teda zahrál E3. Přiznám se, že já hraju docela rád s izolovaným pěšcem. Byla doba, kdy jsem nehrál rád s izolovaným pěšcem, kdy mě odkojili k tomu, že izolant je slabý a bla, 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 ale můžu vám říct, že ve střední hře je izolant silný. Samozřejmě není to vždycky, jo, hodně záleží od pozice, ale obecně ve střední hře to prostě je to, je to síla, ten izolovaný pešec. jak uvidíte i tu. Tak, když E1 je dobrý tah, protože Bílý chce postavit takzvanou baterii. Já vám to za chvilku ukážu, co to ta baterie je. Tady Miloš zahrál kun CB4, ten tah se mi moc nezdá. Já tady samozřejmě využívám těch svých starých poznámek. Tady na jezdec F6 vám jenom ukážu typické stavění baterie, jinak tady je zajímavé zahrát střelec A6, jako zabránit tomu tahu, dáma D3. a teďka právě Černý musí zahrát G6, teďka, Jo, vidíte zamezit tady k tomu tlaku na tom H sloupci, to je takzvaná baterie, jo, ten střelec na C2 dáma na D3, tomu se říká baterie. No a tady přišlo věž C8, to je partie Smyslov Karpov v roku 1971, jo, jenom znovu tady ukážu, má přijít G6. No a teďka mělo přijít, to je zajímavé, že jak Smyslov, tak ani Karpov to neznali, mělo přijít D5, jo, to neznali v tom roce 1971. No a když zahraje ED5, samozřejmě může ustoupit někde koněm, ale prostě Bílí se bere pěšce na E6. Jo? Nebo může jít tady střelat z G5, jak se ukázala šedá šipka, a pak vzít toho pěšce, jo? protože tady je věž, prostě má pěšce. Dobře, někdo řekne OK, ale tak nemůže to vzít pěšcem, jestcem to vůbec nejde pro mat. A když to vezme pěšcem, tak přijde SG5, teďka G6, kdyby zahrál jezdec E4, tedy, tak to seberu, a vysí mat na H7 zároveň vysí střelec na E7. Mimochodem je sranda, že kdybych tu věžku teďka dal na E8, tak to je partie e, Petrosian Balašov, kde Balašov zahrál G6, Petrosian dáma H4, pak strašně silný tak střelec B3 na no krásně vyhrál, jo, strašně ho rozstřílel. Tak, takže on teda zahrál, teda takhle zahrál. Varianta je G6 a tady je věž bere E7. No a vidíte sami, že pokud bere E7, je střelec bere F6, tady ještě nejvíc houževnaté je to vzít dámou, no a prostě teďka obytovat dámu. Jo, kdyby si nechal zít na F6, ten černý král by padl, no a Bílý má samozřejmě skvělé šance na výhru. Tak Miloš teda zahrál kun CB4, přišlo střelec B1, na no A3. Tady zajímavé bylo i kuň e5, ale a3 není vůbec špatné, tady vidíte, že bílý postavil tu baterii, mohl zahrát i kuň e5. Platí, platí takové pravidlo, že když ten kuň na c6 nekryje to pole e5, tak potom bílý hraje silný tak kuň e5. Já vám tady nechci teďka říkat něco o izolovaném pěšci, jako nějaké, nějaké moudra v úvodovkách. ale jedna z těch důležitých věcí je, že má tady právě kontrolu toho koně na e5, jo, toho políčka na e5. Tak, takže dáma D3 přišlo, na tady zahrá Miloš dáma D6, to je pochybná novinka v té době, o 20 minut nad tím přemýšlel, co má dělat. Kdyby zahrál B6, tak to je silné řešení kundre D5 s vykřičníkem. Samozřejmě nemůže to vzít koněm, furt musí hlídat to H7. Musí G6, teď ten střelec se dostává na A2, na tu druhou diagonálu, tady už splnil svoji roli. Má pod D6 je velmi silný a typické je zahrát D5. Jo, černý má dost nepříjemné e, problémy. Jo, ta pozice je nepříjemná, ten bílý má strašný tlak na černou pozici. Kdyby tady zahrál jezdec BRC3, což je asi nejlepší možnost, tak přijde bbc 3 kuně je 5. Na bílý tu má více možností a jedna z nich je C4. No a. Černý má jako relativně dobrou pozici, takovou, řekli bychom, flexibilní na druhou stranu. Ten bílý má prostě tlak na toho černého krále. Na G6 je tam furt střelec H6 a ten černý si prostě musí dávat bacha. Jo, ten bílý má rozhodně iniciativu. No a tady ještě zajímavá možnost G6, to se hrálo v partii dvou starých mistrů, pojďme se podívat. To je partie Mason Burn, to hráli v roce 1895, takže to už je nějaký čtvrtek. Tak, kůň E5, CB7, střelec H6, s tempem. A teďka zahrál velmi hezky dáma H3. Mimochodem ten Burn, to hra, teda ten Mason to hrál úplně hezky, jo? Úplně, úplně typově. Vynutil G6, zahrál střelec H6, pak to střelce přesunul na tady tu diagonálu. Na dáma na H3 stojí skvěle. Tak, on zahrál střelec E8, on cg ještě, má teďka e, nebudeme se dívat na celou tu partii, vyhrávalo hned kuň F7 s křičníkem. Tam ten bílý má prostě pak zdrcující útok po král bere F7, dáma bere E6. Tak, takže Miloš teda zahrál dáma D6, tady k nutno říci, on už se necítil dobře v té pozici, já si na to dobře pamatuju, že se tady tak trochu kroutil, prostě bylo mu to nepříjemné, evidentně. Přišlo střelec G5, jo, on zahrál G6 teďka, kryje jo, ten bod H7, vidíte, že tady už hrozí teďka zahrát kun bere D5, a pak střelec bere F6, takže musí zahrát G6. No a ten střelec splnil svůj úkol a jde na A2. nebo vyprovokoval to G6. Tak, no a tady přišlo kuň E5. Vidíte sami, že bílému se to hraje velice přirozeně. ty tahy nejsou vůbec těžké. No a ten černý prostě lidsky to je dost nepříjemné pro toho černého. No a teďka Miloš udělal rozhodující chybu. Zahrál střelec D7, zahrál to rychle ten tah vypadá velmi logicky, konečně dokončuje vývin, ale je to chyba, jak uvidíme za chvilku. Mělo se stát kuň c 3 B c 3 má tady ten černý má teďka super silný tah, není teda vůbec jednoduchý jezdec G4, je s On si potřebuje ulehčit výměnama, no a tady je asi nejlepší zahrát střelec. Ne takhle, ne střelec bere E7, ale střelec F4, ona střelec bere E7, je kuň bere E5, takový překvapivý tah. Jo, dáma E3, samozřejmě se do 6 D3 a vy si mi věž a ten střelec, to není ono. Takže dáma E3 a po dáma E7, dáma E5, bílý má výhodu, ale malou, jo, není to nic pro toho černého strašného. Tady asi lepší přece jenom je zahrát střelec F4, nechat tam ty figury. Na no, bílý má tlak, určitý to je pravda, ale pozice černého je dostatečně pevná. No a třeba z D7, teďka právě přišel šok. Já, jsem, já, si pamatuju, že jsem to viděl relativně rychle. Jo. Mě to napadlo strašně rychle teďka v té pozici. Jenom jsem to teďka kontroloval pro počtem. 11 minut jsem to počítal teďka, protože ten tah je střelec bere D5. Ono dává takového střelce na A2 za koně, co se samozřejmě nechce, ale tady to naprosto konkrétně už vychází, ty bílé figury stojí dokonale. Tady která bylo velmi silné i zahrádáma F3. Jeho s myšlenkou stejně to vzít na tom D5 a hrát to vlastně podobně jako v té partii. Tak, takže přišlo střelat bere D5. A on musí ED5 Propočet počet, pokud bere D5, je velmi jednoduchý, protože přijde kuň E4. Musí ustoupit tou dámou. Bereme a je tam vidle. Dokonce ještě podle stroje dáma F3, jo, ale tady k, to kuň F6 a pak doberu na D7. A mám čistou kvalitu víc, samozřejmě, že by hrál F6. Tak, na no a tady přišlo teďka dáma F3. Na no a souhra bílých figur je prostě strašná, vidíte sami, jo. Na D5 mířím, na F6 mířím, na F7, na pozice černého vlastně kolabuje. No a tady zahrá Miloš střelec F5, e, baborať, jak se, jak se, říká, jo. Tady možná bylo nejsilnější ještě střelec E8 s tím, že není moc dobré jezdit G6, pro F bere G6. Na tady se podívejte, že tato koncovka není asi to, co bych chtěl ten bílý. E, jako stojí líp určitě, ale je, je to prostě málo. To samé, kuň G4, tady, tady taky asi není úplně to pravé ořechové, že teď nevychází toto, vidíte sami. Jo, tady by musel potom kuň G4, kuň Bere G4 zahrát dáma Bere G4. Tě, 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 tě. Já vás tady nechci mototrovat těma variantama, jo, je tady docela hodně, ale nejsilnější tady prostě po E8 je zahrát střelec F4. No a černému ta pozice kolabuje, protože hrozí oskol koněm, že já hrozím je zde z G6, vysí dáma a pak střelec na E7 a když ustoupí tou dámou, tak toto samozřejmě je úplně, úplně, tak já říkám in predelium. Kuň bere D5 a konec, jo. Tady jde o to, že jsou barevní střelci v této pozici, když se podíváte, třeba tu někde. A ten král je strašně slabý na tom G8. Ty bílé figury tady stojí dokonale. Tak on zahrál střelet F5, jenomže tady Miloš přehlídl teďka G4 s vykřičníkem. Máš po tomto tahu začal dlouho přemýšlet. On si původně myslel, Miloš, že nejde teďka to G4 tedy pro kuň G4, jenomže přijde střelec bere E7, dáma bere E7 a teďka bílý má volbu, dokonce může ta hrát kuň G6, ale může zahrát i kuň G4 a po H3, H5. Takhle jsem právě já počítal tu variantu, je dáma E3. vidíte sami, že bílý prostě má figuru víc, jo, nestratí toho koně na G4 a vyhraje. Tak. Takže tady k to e bere G4 nevycházelo, tady k nejvíce houževna to teďka bylo střelec E4. A teďka já jsem chtěl zahrát dáma F4 a ten černý je prostě úplně paralizován v té pozici. Například, kdyby zahrál věž F8, že si chce kryt ten bod F7, aby tím koně mohl tahat, přijde F3, musí ustoupit, že jo? musí znovu ustoupit, no a střelec H6. A ta pozice kolabuje, protože zase ztratí kvalitu, protože nemůže nekryt ten bod F7 pro G5 a náma bude F. 7. Tak jinak typické šachy moje z toho roku 2012, jak se dívám na ty své poznámky, já jsem jenom to trošku upravil tady pro ten náš web. Tak hodně, hodně variant, hodně jsem počítal, no hodně, hodně. Tak, takže střelec D7, on teďka ustoupil tím střelcem, ale to je taková kapitulace, protože přišlo kůň D7, věž bere D7, no a věž bere E7. Dáma bere E7, střelec bere F6, G5 na tady se Miloš dal. Mimochodem, toto je 23. tah, je to úplně beznadějná pozice, protože ten král je strašně slabý. Bílý pak může zahrát něco jako se E5, jo, třeba král 2 H4, H5, věž H1, je to úplně prostě, jo, je to prostě úplně imprdelium ta pozice. Tak, takže to byla ta šťastná výhra, rychlá, prostě vedli jsme takhle hned z výkopu, 1 což samozřejmě bylo super. A teď se pojďme podívat na ty katastrofy, to vás určitě zajímá. Tak, toto je ta pozice toho zbínka, já to sválně otočím za černého. Jo, poslední tah tady bylo za bílého kuň E5, to je ta partie Robert Kempinský, zbíněk hráček. A jenom ještě k tomu řeknu, mě už se hodněkrát stalo, že hrál jsem krajskou soutěž, krajský přebor, teďka ani nevím, jestli je krajský přebor nebo krajskou soutěž, se vůbec nepamatuju, co je to a co je ono, ale to je jedno, jak někdo už několikrát říkal, je tady v té lize, to se, to út se otáčí různě a dějou se takové různé věci, tak vidíte sami, že ve lize taky se to může stát, jo? protože šachy jsou takové, jaké jsou, e, jsou pouzané jistě a může se někdy ale stát, že ta magie úplně vybuchne. No a tady představte si po kůň E5, vidíte, že vysí dáma na D3, no a samozřejmě černý má <laughs> na tou dámou. No a mám takový dojem, že Zbyněk chtěl dát šach teďka, na zahrátku C2. Prostě tím koněm uskočit na C2. A ta pozice, v stroj vám tady napíše 0, 0, 0, ale ono jako upřímně dáma s jezdcem je nepříjemná, tady je dáma s dvouma jezdcama, ten král je takový všelijaký, jako lidsky to není vůbec příjemné hrát pro toho bílého, jo, absolutně. Jenže co se nestalo, Zbigněk tady právě zahrál ten tah, který měl být až v druhý v propočtu, zahrál hned No a tady, jak zahrál to kunce 2, tak samozřejmě zjistil okamžitě, víte, jak to je, takový ten šok, tak se hned vzdal. a právě, jak jsme takhle my viděli tu pozici, tak jsme si mysleli, že to je bl blbost, protože že šel někam dámu a pak zahrál až kunce 2 a prostě ten přenos skolaboval. Ale, ale, bohužel realita byla přesně taková, že se stalo 2 na šachovnici, no a tady se zbytek okamžitě vzdal. No a to byl šok, že jo? No a tady pojďme se podívat na tu partii, jak hrál Honza Votava s Jánem Markošem. Je pravda, že Honza to hrál moc hezky, mačkal a docela hodně Jána, ale Jáno tady teďka po H5, v tento moment, mimochodem to už je 56. tah, zahrál to H5 velmi silně a remí zase zná nevyhnutelná. Přišlo gbh 5 gbh 5 pěšců je stejně, už je tam docela málo. No a tady ještě Jáno velmi hezky se podívejte, zaktivizoval toho krále. Jo, teďka sebral pěšce na E2. má někdy v tento moment jsme slavili tu výhru, jo? tam už se objevil zbyněk v té restauraci, no a dívali jsme se na to a, a říkali jsme si tak OK, super, 4,5, 3,5 půl, 3 a půl je taky samozřejmě fajn, hlavně ten západ vyhrát, jenomže že se, co se nestalo, přišlo král F4, kuň e 4 tedy kuň E5, vidíte sami, toto už je úplně triviální remíza. Kuň bere D6, kuň bere, takhle, on zahrál věž D2, já, no, mohl samozřejmě kuň bere F3, úplně easy, jo. Protože když dáte koně za toho pěšce, tak věž proti věži a jezdci je, je velice snadná remíza. Tak, takže věž D2 šach přišlo, mu dal znovu šach. Na tento moment se zdá, že jedno, jestli zahraju král bere F3 a pak kuň bere B4, anebo kuň bere B4 a pak král bere F3. Takže ono to vůbec jedno není. Jáno samozřejmě měl zahrát král bere F3, ta partie by skončila s největší pravděpodobností remízou, jenže on zahrál kuň bere B4 a vážení pověž F5 se vzdál, byl taky to byl neuvěřitelný šok, protože ztrácí věž. To je prostě masakr, když ten král půjde tu, tak je tady kšach. Když ten král půjde tu, tak je tady kšach. Vždycky přijde o věž. Takže vidíte sami, to je neuvěřitelné. Jo. V extralize, v nejvyšší soutěži, ještě dva takový zabijáci, prostě fantastičtí hráči s LM, přes 2600, jo, Jáno měl v té době skoro ELO 2600, udělali prostě takové hrubky. Takže místo jasné výhry, místo slavení nám to potom těžko hošklo, byli jsme v šoku, jo. to byl opravdu šok, to celý tým byl úplně, úplně opařený z toho, to prostě, Víš, jak to viděli sami, jo? Prostě to byl úplně jasně vyhraný zápas a najednou se stalo tady toto. To, to. No a člověk by si řekl, OK, stalo se, to bude lépe a právě tímto náš příběh končí a začneme potom zase příště a dokončíme to, ten šok pokračoval dále. A toto byl deprvé začátek, toto byla ta předehra k tomu, co potom přišlo ten další nedělní den. Já vám děkuji moc za pozornost, přeju vám hezký den a brzo, brzo naslyšenou.